Jsme tam, vole, všichni, jdem tam do té zóny. Ty vole, ten buzík. A rychlý break. A jsem tam. Ty vole, budu prostě nehraje, ty vole. Ještě ne. Když tak řekněte. Krásnej! Já jsem si tě našel, ty Ten vole. Černoch skurvený. Našel jsem si tě jako svý. Bony! Pěkná přidávka. Úplně si tam Byl strašnej, ty vole. To byl úplně nádherný. Teď je strestáme. Bys musel občas nahrát, ty vole. Co zkoušíš, Jsem ty si vole? došel, vole, Tak byl tady na blízko, no. Dělám To cenil, tam dej, vole. ty vole, centr tam vyšli. Ten je on, ten je on. No. Čura. To je smrt. Oba dva blízko si. Ne. Oba rudy se dá. A ještě jedno. Jsi tam nebo ne? Tak jo. Je to tvoje, ne? Tak, prdel. Zpracuj, dobrý. Ty vole, jsem ne. A jsme tam? Jsme tam všichni? Takže jsme tam. Já jsem si to zkusil, to vole. Jo, to je moje, to je moje. Už jsem úplně odevzdaný, ty vole. Dělej, že si dodáme do konce. Jsou dva čusy už. Co ne? Já už mám žus normálně, hrozně moc. Aha, no, dej mi radši čus, ty vole, ty čus. Tak jo, dá. Tebe ten jeden hráč v pole už chybí, ty vole. Jsi tam nebo ne? Ty když má... Tam jsme dva, vole. Ty vole! Kdyby neměl tak dlouhý vlasy, tak se to No. nesmekne, vole. Zvědám, vole. To se odstřílel.